Dobrý den, Tašidele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti, Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajláma zahájil v červenci učení v indickém Ladaku. Světoví státníci zaslali k blahopřání k 87. narozeninám jeho svatosti Dalajlámy. Jeho svatost 14. Dalajláma oficiálně otevřel Dalajlámovu knihovnu a archiv. Čína odsoudila tibetského podnikatele k 18 letům vězení. Ústřední tibetská zpráva zveřejnila seznam obětí mučení. Bývalý politický vězeň Jingme Jiastso zemřel ve věku 56 let. Čína uvěznila 3 Tibetany za přechovávání vyobrazení jeho svatosti Dalajlámy. Orgány veřejné bezpečnosti Lhase vyzývají Tibetany k ohlašování odbojových aktivit. Podle odborníků panují obavy ze zvýšené nestability ve společnosti. Američtí zákonodárci představili návrh zákona na podporu mírového řešení tibetsko-čínského konfliktu. Tibetský ženský fotbalový tým se zúčastnil prvního světového poháru v ženském fotbale CONIFA. Jeho svatost Dalajláma dával v červenci třídenní učení k Šantidévově textu uvedení na cestu k probuzení v indickém Ladaku. Poslední den učení předal jeho svatost zmocnění na Avalokiteśváru, po němž následovala praxe darování zásluh za jeho dlouhý život. Po příjezdu do Lehu v Ladaku jeho svatost Dalajláma navštívil hlavní buddhistický chrám Jokang, mešity Jama Masjid a Arjuman e Imamia a kostel Moravské církve. Jeho svatost Dalajláma také posvětil nově postavenou knihovnu a vzdělávací centrum kláštera Thikse. V roce 2018 sám položil základní kámen tohoto projektu. Návštěva Ladaku byla první cestou jeho svatosti od vypuknutí epidemie COVID-19. 6. července oslavil jeho svatost Dalajláma 87. narozeniny. Obdržel blahopřání od mnoha světových vůdců, významných osobností a lidí z celého světa. V indické Dharamsale při této příležitosti uspořádala ústřední tibetská správa oficiální oslavu na nádvoří chrámu jeho svatosti. Oslavy zahájil proslovem hlavní ministr indického státu Himáčal Pradéš. Zúčastnil se také významní představitelé z řad tibetských lámů, indičtí hodnostáři a prezident organizace International Campaign for Tibet Richard Gere, či bývalý poslanec italského parlamentu. Hosté vyjádřili svou úctu a vděčnost jeho svatosti a přislíbili, že budou Tibet i nadále podporovat. Tibetský prezident při svém projevu připomněl přínos jeho svatosti Dalajlámy při budování a rozvoji tibetských osad v exilu, budování vzdělávacích a klášterních institucí a jeho neúnavnou snahu o posílení tibetského úsilí při řešení čínsko-tibetského konfliktu. Předseda tibetského exilového parlamentu zmínil, že lidé po celém světě a především Tibeťané oslavují narozeniny jeho svatosti s pocity radosti, naděje a vděčnosti. Blahopřání zaslal také prezident Belgické buddhistické unie, který se rovněž modlil za dlouhý život jeho svatosti Dalajlámy. K blahopřání se připojili i členové německé a švýcarské parlamentní skupiny na podporu Tibetu. Při příležitosti narozeninové oslavy v kanceláři jeho svatosti Dalajlámy v Dílí se sešla řada diplomatů. Mezi dalšími, kdo zaslali blahopřání, byl mimo jiné ministr zahraničí Spojených států amerických Antony Blinken. Indický ministerský předseda Narendra Modi zveřejnil tweet, ve kterém uvedl, že jeho svatosti popřál dlouhý život a pevné zdraví při telefonickém rozhovoru. K blahopřání se připojili také australští politici. Francouzští senátoři se zúčastnili oslavy v Paříži společně s pracovníky kanceláře jeho svatosti Dalajlámy. V Ženevě v tibetském parku na oslavu narozenin poprvé zavlála tibetská a buddhistická vlajka. Následovníci jeho svatosti na Tajvanu se zúčastnili virtuální audience. Jeho svatost při této příležitosti uvedl, že se v tomto životě narodil jako Tibeťan v malé vesnici v tradiční tibetské provincii Amdo
a že pro své znovuznarození si zvolí místo, kde ho bude nejvíce potřeba. Prohlásil také, že bude žít nejméně dalších 20 až 30 let, aby mohl sloužit lidstvu. V den svých narozenin jeho svatost Dalajláma slavnostně otevřel Dalajlámovu knihovnu a archiv v indické Dharamsale. Jeho svatost ve svém projevu ke shromáždění zdůraznil, nakolik je důležité zakládat školy a kláštery pro zachování tibetského jazyka a kultury a pro jejich další rozvoj a rozkvět. Cílem knihovny je uchovávat učení jeho svatosti, aby k němu lidé měli přístup. Knihovna slouží také jako archiv učení předchozích dalajlámů. Budou zde rovněž vystavena ocenění, která jeho svatost obdržel. Celkovým záměrem projektu je shromáždit zdroje pro ty, kteří se chtějí zabývat životem a odkazem jeho svatosti. Stavba budovy začala v roce 2017, byla přerušena pandemií COVID-19 a obnovena v roce 2020. Čínské úřady falešně obvinili a odsoudili dalšího Tibeťana v Tibetu. Podle informací Tibetského centra pro lidská práva a demokracii čínské úřady odsoudili Tenzina Čepela k 18 letům odnětí svobody na základě vykonstruovaného obvinění z podněcování k separatismu. 45-letý tibetský podnikatel a filantrop pochází z města Nakču v takzvané tibetské autonomní oblasti. Podle zpráv byl po zatčení čínskými úřady v březnu 2018 držen více než rok v izolační vazbě až do svého odsouzení v květnu 2019. Byl mu údajně zabaven veškerý majetek a v současnosti je vězněn ve Lhase. Podle informací Tibetského centra pro lidská práva a demokracii byl Tenzin Čepel zadržen na letišti ve Lhase, hlavním městě Tibetu, při návratu z pracovní cesty do Chengdu. Podílel se na různých filantropických a kulturních aktivitách, včetně ochrany tibetské kultury a životního prostředí, podpory jednoty mezi Tibeťany a pomoci chudým a potřebným. Při příležitosti Mezinárodního dne na podporu obětí mučení vydalo Oddělení pro lidská práva Ústřední tibetské zprávy seznam osob, které v Tibetu od roku 2008 do současnosti zemřely na následky mučení. Ve zprávě je uvedeno 50 známých případů úmrtí Tibeťanů v Tibetu od tibetského celonárodního povstání proti čínské nadvládě v roce 2008. Včetně 19-letého tibetského mnicha Tenzin Nimi, tibetského turistického průvodce odsouzeného na 21 let vězení Kunchok Jinpy a Tulku Tenzin Delek, Rinpončeho, významného mnicha, a představitele místní komunity, který zemřel ve vězení v roce 2015. Podle obdržených zpráv zemřel 2. července ve věku 56 let bývalý tibetský politický vězeň Jingme Gyatso. Od propuštění z vězení v roce 2016 měl podlomené zdraví. Další zprávy z médií naznačují, že Jingme Gyatso mohl žít, kdyby čínská vláda opakovaně neodepřela jemu a jeho příbuzným přístup k neodkladné lékařské péči, když se potřeboval zotavit ze zranění, které utrpěl ve vězení. Jingme Gyatso se dostal do popředí zájmu poté, co se po internetu virálně rozšířila videonahrávka, ve které v roce 2009 podal svědectví o brutálním zacházení ze strany čínských úřadů. Poprvé byl začen v roce 2006, poté ho čínské úřady zatkli v roce 2008, kdy ho v policejní vazbě surově zbyli. Po roce pak byl propuštěn bez jakéhokoliv formálního obvinění. V roce 2010 byl znovu začen a 6 měsíců držen v hotelu z důvodu politické převýchovy, než byl opět bez obvinění propuštěn. V roce 2011 byl lidovým soudem střední instance v provincii Kansu odsouzen k 5 letům vězení za údajné rozdělování národa. Po jeho propuštění v říjnu 2016 čínští představitelé varovali jeho rodinu, aby pro něj nepořádala uvítací oslavy. Kromě toho mu bylo oznámeno, že už nikdy nemá nosit mnišské roucho a nemá se vracet do kláštera. Pocházel z města Labrang v okrese Sangchu v tradiční tibetské provincii Amdo. Podle nedávné zprávy byl v červnu čínskými úřady zatčen nejmenovaný Tibeťan ve věku 60 let z okresu Kardze a brutálně zbyt za to, že u sebe doma údajně vystavil velký portrét jeho svatosti Dalajlámy. Policie portrét našla při neohlášené razii a okamžitě ho zabavila. Zpráva uvádí, že muž byl
před zatčením ve výborném zdravotním stavu, ale jeho zdraví se údajně během zadržení zhoršilo kvůli silnému bití a mučení. V době, kdy byl v policejní vazbě, musel navštívit nemocnici, i když důvod zůstává nejasný. Podle další zprávy byly 23. června a 11. července zatčeny a zadrženy také dvě tibetské sestry Zumkar a Juden z Nakču poté, co byly obviněni z toho, že doma přechovávali portréty jeho svatosti Dalajlámy. Obě jsou drženy ve vazebním středisku v Lhase. Zpráva uvádí, že čínské úřady zintenzivnily represe vůči Tibeťanům v době kolem Dalajlámových narozenin, které mnoho Tibeťanů slavilo navzdory přísným omezením. Několik dní před 6. červencem, kdy jeho svatost Dalajláma oslavil z 87. narozeniny, vydal Městský úřad veřejné bezpečnosti v Lhase vyhlášku. Byly v ní přislíbeny tučné odměny Tibeťanům, kteří ohlásí nesouhlasné názory a aktivity na podporu nezávislosti Tibetu, považované podle vyhlášky za trestné činy ohrozující bezpečnost státu. Ředitel Tibetského politického institutu řekl, že taková vyhláška čínské vlády vyvolává další pochybnosti mezi Tibeťany a stupňuje napětí ve společnosti. Důvěryhodné zdroje uvedly, že vyhláška vydaná 4. července nabízela odměnu 300 tisíc čínských juanů neboli milion českých korun jako peněžní pobídku pro Tibeťany ve Lhase, aby oznamovali případy tibetského aktivismu v hlavním městě. Vyhláška obsahovala 12 bodů týkajících se protičínských aktivit a nesouhlasných názorů, které čínské úřady považují za nezákonné a trestné aktivity. Předseda zahraničního výboru, sněmovny reprezentantů republikán Michael McCaul a demokrat Jim McGovern, spolupředseda výkonné komise Kongresu pro Čínu, představili návrh zákona, který má posílit politiku Spojených států na podporu dialogu mezi Čínskou lidovou republikou a jeho svatostí Dalajlámou k mírovému řešení konfliktu mezi Tibetem a Čínou. Ústřední tibetská správa a kancelář velvyslance jeho svatosti Dalajlámy ve Washington DC tento krok uvítali. Zákon o podpoře řešení tibetsko-čínského konfliktu má za účel posílit dlouhodobou politiku Spojených států podporující dialog tím, že zajistí, aby byla založena na zásadách mezinárodního práva a správně odrážela povahu konfliktu mezi Tibetem a Čínskou lidovou republikou. Zákon má urychlit zahájení jednání mezi představiteli Čínské lidové republiky a Dalajlámou nebo jeho zástupci. Od roku 2010 neprobíhá formální dialog a čínští představitelé nadále kladou na Dalajlámu nesmyslné požadavky jako podmínku pro jeho pokračování. Tibetský ženský fotbalový tým se zúčastnil historicky prvního ženského světového fotbalového turnaje. Turnaj vyhlásila Konfederace nezávislých fotbalových svazů CONIFA a uspořádala ho Tibetská národní sportovní asociace v severní Indii. Tibetský tým se utkal se Sampi FC, který zápas vyhrál. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tuk dže ček.